Tak a před zámkem v Čejkovicách vidím i prodejce koštýřů. Je to pan Jan Vacek z Rousinova. On se tam trošku schovává bokem, ale podíváme se prvně na ty jeho krásné výrobky. To je šikovný majstr sklářský. Takže, pane Vacek, tak něco řekněte o vás, pojďte něco povykládat. Takže, jak dlouho se tomu věnujete? No, tak věnuji se tomu vlastně od vyučení, a takže zhruba těch 35 let asi. 35 roků? No. Takže samozřejmě vy jste živnostníček, že? No, tak vyrábím to, dělám to vlastně doma pilně. Jako koštýře a laboratorní sklo a takový příležitostní jako drobný opravy a plus výrobu ještě tady těch koštýřů. Ty koštýře? Třeba pro vinaře. No a jak ty koštýře jdou na odbyt? To je blbá otázka, teďka jsme přímo tady v oblasti vinařské velké, je Čejkovice. No, zájem je? No tak zájem, teď jsem tady vlastně jako, jo, ze začátku, tak většinou až potom ke konci, tak až se každý si je prohlídne, tak potom většinou nějaký ten odbyt malý je. Není to prostě velký, ale něco vždycky málo se prodá. No. Tak děkuju vám moc a nech se vám daří v tom prodeju tady v Čejkovicách. Tak se na ně podíváme z dálky na pana Vacka. Tak.